Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Stropnický. Martin Stropnický, herec, taky asi známý nejvíc, ale na druhou stranu taky kdysi diplomat a taky ředitel divadla na Vinohradech. To všechno? No já ředitele mám, tak já musím ze slušnosti... Teda umělecký šéf. Tak, on je ředitel a pak je umělecký šéf. Takhle je to, on je umělecký šéf a pak je řídař, jo, který zápasí s tím uměleckým. Tak řídař řve kvůli penězům pořád, ale umělecký šéf dělá divadlo. Ten řve kvůli tomu, co se hraje. A ty máš takový to, že vstáváš brzo ráno, viď? Já jsem trošku, pro lidi, kteří si nevypínají aspoň zvuku těch mobilů, tak ráno nejsem úplně nejlepší partner. No, ale v kolik ty vstáváš? No tak dneska jsem zaspal, to bylo v 5:30. Jsi zaspal? No, to já jsem slyšel, že jsi nemocný. No. Ty vstáváš normálně v 5 teda? Normálně v 5. Já se teda ráno bojím mrknout na hodiny. Že já vstanu a jsem ne, naopak. Jo, takhle, ty se bojíš, že tak málo. Že moc brzo. Říkal, protože já se těším na ten den, já nevím, co to je, ale fakt já se na taky těším. Hned, jak se probudím v 11, tak se začnu strašně těšit. Kam nádherný den, slunce, jak je vysoko. To já mám první krizi v 11. Ty máš první krizi? V 11 mám první krizi, ta je krátká, pak mám větší krizi, tu mám mezi 3. a 4. Já kolem 6. pak mám krizi, ta už neskončí většinou, ale počkej, ty se probudíš v 5 hodin samovolně, přestože jdeš spát třeba, nevím, ve 2? To nechodím, já chodím kolem půlnoci, ale většinou jsem takový jako, že oči baterky a podívám se takhle úkosem na ty hodiny a když není méně než 4, tak jsem klidnej. Když je půl, tak jsem malinko nervózní, protože říkám, to nevydržíš ten den. Tak na to jsou tablety, nějaký uklidňující čaje nebo byliny, aby nebo, si spal jako lidi normálně. Nebo tak ty se nebo 4 piva možná by stačily, no, ale a já nebo to vždycky, nepiju, když se probudíš, tak pivo, to by taky šlo, ale dobře, a co děláš, když se zbudíš 5 hodin? No, já si dám takový obrovský kafe a pak si dám sprchu a pak chviličku cvičím, chvilinku. Ty cvičíš 5 hodin, jo? No, tak já. A my bydlíme na periferii, takže neruším, jako, že bych hekal nějak nebo takhle. Já si to vůbec nemůžu. Jako a sám cvičíš nebo máš strojky nějaký? Ne, strojky nemám rád. Já nemám rád fitka, strojky. Já mám pocit, že jako, pokud někdo chce cvičit, tak si to jako obstará klikama nebo úplně běžnýma věcnáma. Klikama si řekl? Ne od dveří, ale takový ty, jak dělají vězni. A to ty v 5 ráno by si udělal? Tak. A pak jdu ze psem. Já teda, že bych si zase dadnul. Nejstrašnější je to rovnou se skulit z postele do toho kliku. To je, pokud to tady někdo chce mít jako figuru, tak to je nejvýživnější. 30 kliků aspoň z těch spadlejch z postele je ideální. A ušetříte za všechny. Počkej, ty mluvíš jak z Marzu, že spadnu z postele a udělám si 30 kliků? No. To si zase můžu lehnout a další 12 hodin odpočívat. Ale budeš mít figuru. No figuru, ale budu mrtvej, že jo? Takže možná měl nádhernou figuru. No. No a pak SMS-kuju hodně, protože mě napadají docela občas věci, nejenom úkoly pro ostatní, jakože rozdávám nějak jako krutě práci, to ne, ale jakože tohle jo, se posunulo tím, no, a že se vyřeší ten problém, když se udělá tohle a bim, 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 bim,
jste v nějakém pracovním kontaktu, vypínejte zvuk. Takže do těch 7 já to spohlavkuju všechno, tohleto, jakoby no. Ten diář. No a pak nastoupí holátka, že jo. Počkej, a tvoje paní, mimo jiné Veronika Žilková, ta spí díl než ty? Vomalinko. Vomalinko jenom? No docela, ona to myslí hezky, ale když třeba přijde ve 17:45 a třeba mi přinese kafe, já už mám v sobě 2, tak říkám, jako, jestli nevážila zbytečně cestu. Tak to se někdy dotkne, šest, to jo. Se někdy dotkne, no. Ale teďkonc už to malinko fláká, musím jí takhle zpomluvit, protože se i stane, že v 6:30. Až takhle? Si bylo, že mě vychrápává, tak jako... Budeme s tím doma muset něco dělat. Čili, a budíka ty nepoužíváš, to vůbec ne, budík je zbytečný. To je kravina pro tebe. No a jak seš na tom s těma pracema doma? S pracema doma? To se nedá. Jestli se ti něco vybavuje. No ne, tak to už se nedá. Ne, já jsem strašný. Jo. Já jsem jako rozmazlený. Ono je vidět, že jsi nějak úplně podleh třeba nějaký Veroničiný propagandě, ne? Ty říkáš, že jsem hrozný. Ne, no. Já ona o mě mluví střídavě, protože těch rozhovorů dělá hodně, tak to musí být nějak pestrý, ale... Ano, ano. Ale... A ty si to pak chceš a děláš, je to pestrý. Ale někdy si říkám, je to pestrý. Já mám koutky. No ne, ale tak jako máš nějaký zásadní úkoly doma? Zásadní. Kromě toho, jo. V úterý večer?
Nikdy to nestihnu, takže to dám ve středu brzo ráno. Vysoukám popelnici na chodník. Jo, oni přijedou, sám, jo? Úplně sám. On je zde kolem devátý, a to já už dávno jsem. Tak poledne, že? No, to já obě dva. A tak já ji vyroluju takhle přes takový tři schůdky a mám pocit, že jsem teda zastal. No a když bys to zapomněl? Tak to musím jít někam vysypat. To musím dát psovi, nebo... Ne, ono se dostává málo kdy. Možná i to mě baví, to je ale úchylka. Říkám, tak popelnici už mám dneska, to si odškrtnu. No ale tak zatím z toho, co jsi popsal, to je jenom středa ráno. To je středa ráno, ale k tomu je pes každý ráno. Pes je Veroniky. No tak to je hezký, ne? To je hezký, na procházku. Ale je to hezký. Je. Někdy se to strašně nehodí. No bude, a to, no, se to, stejně, jo? To se jde stejně. To se jde stejně. No, čili... A pak ještě občas vařím, ale čím dál tím míň, protože ne, že by jim to nechutnalo, ale Veronika je opravdu takový mistr rychlých pokrmů, ale rychlých náročných pokrmů. Já nevím, jak to dělá. A najednou je tam nějaký králík se špenátem. Prosím tě, vůbec nechápu. No. A nikdo to nejí, to jim jenom já. Ivanka vaří celý den na nic? možná hodně ochutnává. Ne, ona dře vyloženě. Jako, mě jí až líto a pak nese chleby, hele, já nevím. Ale dře tam a já jí fandím. Zlom vás a tak, a pak... Pak občas dělám to, co mužský, myslím, nikdy nemá. Aspoň už jsem asi třetí, který se takhle o tu zkušenost podělil. Nevím, pánové, jestli... Ale jakože dám dokupy auto Veroniky. Jo, že jí ho vyladíš, ne? To se... Ne, jako, vytuníš, ho... jako? Ne, až takhle, já nejsem fanatik, já to mám jako předmět, byť to mám jako rád, protože je to nějaký pohyb, ale už se na to nemůžu dívat, protože to není průhledný. Jo, takhle. Tak to umeju, pak vevnitř té kabelka, jedna obrovská, že jo, dámská, ano. Tak to já opatrně všecko vezmu. Ty seš tenhle, ty? Ty bombóny, to dělám jednou za půl roku. No to stačí. Myslím, že jsem to udělal dvakrát a že s tím praštím. Proč? Protože pak samozřejmě udělám tu přístrojovou tuhle a ty prachy všechny a ty limonády a ty zatvrdlý sváči a ty fusekle od kordulky tam všechno vysmíčím a teď to natankuju a nechám to nenápadně v garáži. Jo, jsi takový malinko... Jsem tak jako, co bude za chvilku? Uslzenej trošku. Bouchnou dveře a ozve se velmi temperamentní hlas. Kde mám tu stvrzenku? Třeba. A já jsem vyhodil mezi těma hromadama těch nesmyslných papírů jeden nějaký důležitý účet nebo něco, co bylo zcela zásadní. Ano. Je úplně jedno, že to auto bylo. To si nevšimla. Zvenku, nevšimla. Plná nádrž, to už dneska není úplně zabůra. Nevšimla. A já jsem si řekl, tak já už nebudu čistit. Prostě. Já to vzdávám. Jenom stvrzenka. Ne. Já jsem prostě splet jeden papírek. No. Ale to říkám v dobrý... No ale zase je to od tebe hezký, člověče, co to máš v sobě za zvláštní, jak si takový lepnutí, že nevím, potřebuješ to... třeba takhle uklidit auto. Já vím, že to je její auto a že tak jako ho hladím, že hladím jí. Ty máš nádherný projev citu. No, možná, že nám to dneska ještě někdo dokonce vysvětlí. Některý chlapy by na tomhle základě mohli mít auto umývárny. Víš, když máš dobrý vztah více ženám, že by si mil ty auta. Ale je to hezký, jako, protože ona je to někdy opravdu odporná práce. Ne, my se vidíme docela málo, jo. Jsou dny, kdy se opravdu tak, ale to tak si máte podobně. Ano. Ale tak se míháme a po cestě si přes rameno říkáme ty zásadní věci a přes druhý to méně důležité. Že to skončí tak, že oba narazíme do stěny, že jo, protože nás ten druhý něčím zahltí. Takže není na to čas, no. Tak já bych, ale tak vy žijete v domku na kraji Prahy, ne? My žijeme v podstatě na vsi, se dá téměř říct, jo. Na vsi, nad kterou létají letadla. Ano, tam to oni to tam romantický, to. Ne? No a zase víš, kolik je hodin, ne, podle toho, že říkáš, to je New York. Ale to ti vyhovuje? To mě vyhovovalo, nebo respektive trvalo mi, než jsem si na to zvykl, že jsem byl takový jako centrální pražský a no, potřeboval jsem tu svoji dávku smogu a tak. No. Ale po pár měsících musím říct, že mi to vyhovuje hrozně, dokonce i v obětu těch 40 minut cesty do práce a tak. Protože opravdu, když se s tím psem už člověk teda vydá, tak se vydá docela regulérním lesem a vlastně nepotřebuje žádnou chalupu a nepotřebuje někde nějaký skalničky a tak, protože my vůbec nestíháme ten barák, jako držíme ho jakž takž, ale opravdu občas, když tam přijdou z těch časopisů, že na fotě je obývák, tak říkají, to je tohle. Tam dvě lampičky IKEA, jedno prkénko od souseda, jedna vysezená sedačka, pak rozžvejkaný nějaký stoleček, televize, která nefunguje, pak všechny ovladače mají větý baterky, že to někde. To je, ano, to je náš domov. Ale je nám vám dobře. A ještě mě řekni, co teď chystáte v divadle? V divadle chystáme
Sirána. Sirána, ale nějakého moderního. Vy. Trošičku, ale já zase to s těma moderníma... No trošičku přijede na motorce, předpokládám. Ne, já právě tohle to moc nemusím, i když je to takový trend teďko. Já jsem to dokonce někde řekl, jakože nemusím mít ty Shakespeare v těch latexových oblečkách a s tím německým Big Beatem a strašně se mi to nevyplatilo jo. Na některých kritikách. No, protože... no jo, to, oni ti to pak vrátějí s chutí. No. Ono je to fakt teď taková móda. Já jsem říkal, doprčit, proč se vám zbavovat nějaký hezký doby, třeba já nevím, renesance nebo i ty antiky, když už je to dneska vlastně strašná exotika. A ty mladí lidi to třeba nemají vůbec šanci nikdy vidět. Tak vůbec přece nejde o tu ambaláž, jde o to, aby ta hra nějakým způsobem prostě v těch lidech spojovala nějaký jejich současný pocity a tak, ale nebudu tady dělat dramaturga. No tak, ale trošku moderní to bude, ne? Bude v tom, že tam bude muzika, která bude současná, kterou složil Ondřej Ládek alias Xindl X. Bude tam kapela živá, budou tam i playbacky, bude tam nějaký šermování, ale ne takový to ty třikrát zleva, já dvakrát zprava. Mě to vždycky přijde legrační. Ani kordy ne, ani ty chocholy ne, ale bude to jakási historická doba, řekněme, nebude to současnost. Ale už to, že ten pár hrajou dva opravdu zralí lidé, což jsem já a Dáša Havlová, tak prostě je svým způsobem takový jako odvážný počin. Ty jsi neměl někdy pocit, že jsi tak trošku siráno? Já myslím, že každý mužský ho trošku má. Já to mám pořád. No ale já ti nechci nějak podkuřovat, ale ty máš proto řadu předpokladů. Vnějších. Já myslím, že tak vnějších. Dohromady. Ne, dohromady. On se mu ten nos dává proto, aby se zvýraznilo, že není hezký. No. A že má nějaký jakoby stigma nějaký a že ta společnost teda chce ty úhledný, takový ty úlisný. Elegantní chlapíky v těch kabrioletech, takže to on teda ne. No. A že mu to dají sežrat. Já bych hrozně chtěl hrát si ráno, ale s pršáčkem malým. Ale tak, to by byl protimluv, no. Ne, on musí mít ten rypák, teda s proměnutím nebo něco, a k tomu musí mu to strašně pálit. A musí být schopný opravdového citu nějakého. No. No tak to tam je to napsaný krásně. Nesmí se to zvorit. On to háže tomu mladému blbci, že jo, a ten dělá, že ho to napadlo. Blbec koktá, říká. No, ten koktá, dělá, že ho to napadlo, jsem zažil taky moc krát. Jo. A nikdo to neocenil. Jo, takhle. Víš, že jsem napovídal a pomáhal a ten úspěch on si vzal sám a já zůstal s rypákem, no. No ale nakonec já myslím, že si dopadl dobře, ne? No já doufám, že jsem ještě nedopadl, že jsem v letu ještě. Martin Stropnický.